Jurije Tepeše, který závodí v té mužské části skoku na lyžích. Hodně se vylepšila v poslední sezóně. 27. února oslaví 20. narozeniny. Slovinky na sobě dost zapracovaly, nejen Tepešová, ale také Vtičová a zejména Eva Logarová. Ta se dostala dokonce na třetí místo poháru, hned za Iraškovou a Matelovou. Tepešová už měla lepší vítr než Ságenová, ale nevyužila toho a je až 17.